sobotu 26. listopadu o 17:30 večer před první adventní nedělí rozsvítili svůj vánoční strom také v Blatně. 26. listopadu čekal děti i dospělé před nově zrekonstruovanou hasičskou zbrojnicí v Blatně pestrý program, který připravili členové občanské komise spolu se sborem dobrovolných hasičů. Už od 16. hodiny se na prostranství před zbrojnicí procházeli Mikuláš, Čert a Anděl, kteří rozdávali dětem za básničku Štědrou na dílku. S písničkou Štěstí první ze svých písniček vystoupil Lukáš Hejduk z Blatna a na atmosféru přicházejících Vánoc naladil všechny kolem. Na chvíli tu moc zvánu pár zázraků. Stačí mi jen trocha tvých náznaků. V noci nespím, jen mdím a přemýšlím. Na budoucnost myslím a o nás dvou jasním. Hledejme lásku v korunách stromů. Hledejme lásku ve zdech domů. A tak nestrácím naději, co mi osud nadělí. Poté pozdravil všechny návštěvníky předseda občanské komise Milan Vaško, který přiblížil večerní program a přivítal také zástupce Hlinecké radnice, starostu Miroslava Krčila a místostarostu Radka Nevole. Následovalo vystoupení folklorního souboru Vysočan s pásmem kolet. Počasí nám zatím drží, je to dobré, takže doufám, že nezačne třeba už rovnou chumelit. A my bychom vám zaspívali pár kolet, protože na tancování to dneska úplně není. A k té krásné vánoční atmosféře, která nám nadchází, která přichází, tak bychom se chtěli připojit. Po jablíčku, po boříšku, oblečte se do kožíšku, budem zpívati, koledovati. Již je zima, mráz, slyším divnej hlas. Ptáci o půlnoci zpívají, pastýřové troubějí, co je nového. Neslíchaného, v oblacích jasných, anděl se vznáší, libým hlasem prospěvuje, lidem radost vylepuje. Narodil se nám Ježíš Kristus Pán. Po koledách v podání Vysočanu zazněly další vánoční písně, které zahrála dechová hudba Hlinečanka. Milan Vaško poděkoval Hlinečance, Vysočanu i Lukáši Hejdukovi za krásné písničky i koledy. Já bych ještě jednou v krátkosti chtěl říct, že dnešní účinkující, kteří tady vystoupili, Lukáš Hejduk, soubor Vysočan a Hlinečanka, nám vystupují bez nároku na honorář. I když to jsou umělci, tak teda děkuji moc krát a poklona pánové i souboru i Lukášovi, protože v dnešní době se toto už nenosí. Vážení spoluobčané, milí sousedí, blatňáci, hlinečtí, ale i přespolní, já bych vám chtěl popřát v nadcházejícím adventu hodně štěstí, hodně zdraví, krásné Vánoce, Boží požehnání a mějte krásný nový rok 2023. Děkuji vám. Poté Milan Vaško předal slovo starostovi města Miroslavu Krčilovi, který popřál všem blatenákům i jejich přátelům krásný advent a spolu s nimi se těšil ze zahájení vánočního času v Blatně. A já si myslím, že potřebujeme si dělat ty hezké věci, potřebujeme prožívat hezké věci. A já věřím, že teď ten čas, který nastává, tak právě ty hezké věci nám bude přinášet a že každý z nás si můžeme udělat spolu se svými blízkými radost,
že můžeme zapomenout na všechny všední starosti a moc bych vám přál, aby se vám všem v tomhletom kouzelným čase, já jsem to říkal včera na Betlémě, aby se vám splnili sny a abyste mohli být třeba při tom, když se ten sen splní někomu jinému, protože to je moc hezké a určitě to mě všichni potvrdíte. Takže přeji vám krásný advent, užijte si poslední měsíc roku, ale vůbec nemusíte být smutní, protože začíná další rok a já věřím a pevně v to doufám, že bude hezký a že těch pozitivních zpráv a optimismu bude co nejvíce. Takže mějte hezký závěr roku, neztrácejte úsměv a přeji vám pevné zdraví. A teď, když vás poprosím, tak bychom společně rozsvítili stromeček. Kdo se mnou bude odpočítávat? Kluci, pojďte. Pojď. Budeme se střídat, umíš? Takže já řeknu 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teď. Ty jsi šikovný, zapleskáme se.